Milí přátelé loutkového divadla, dnes se na našich toulkách sbírkou Muzea loutkářských kultur v Chrudimi vydáme za jednou pozoruhodnou, byť neprávem poněkud opomíněnou osobností naší loutkové scény. Skvělým loutkohercem, hercem, řezbářem a improvizátorem Janem Vavříkem Rýzem. Od jehož narození loni uplynulo 120 let. Narodil se v Plzni 9. května roku 1900 v rodině slévače a později úředníka ve škodových závodech. V nich se později sám učil modelářem, ale touha hrát divadlo byla silnější než jistota stálého zaměstnání. Poznatky, které v učení získal, ale bohatě uplatnil při tvorbě vlastních loutek. S nimi účinkoval v loutkových divadlech, kabaretech i s putovní loutkářskou společností Alfréda Vladyky. V plzeňském kabaretu Chanoir ovládal loutky oděn do černého a na černém pozadí a tak vlastně uplatňoval principy černého divadla již na počátku 20. století. Byl také výborným hercem a pohotovým glosátorem s angažmá v činohře pražského divadla Akropolis nebo Uránia. Největší proslulost ale získal v divadle Josefa Skupy. Pojďme se teď na chvíli přenést na začátek roku 1939 do jednoho z nejtemnějších období našich dějin. Doba stále plná všudy přítomné pomnichovské kocoviny pomalu a neodvratně směřuje k definitivnímu rozvratu Československa. Měsíc před příchodem nacistů má v plzeňském divadle Josefa Skupy premiéru hra Franka Veniga nazvaná Kolotoč o třech poschodích. Její inscenace se točí kolem rozpínavosti bytné paní Drbálkové, která svým chováním i mluvou evokuje Adolfa Hitlera a která se snaží zabrat z Pejblův a Hurvínkův byt. Spejbl se v té době živí jako hudební doprovod slečny Mariany, která je zosobněním Francie a která ho po obdržení špatné kritiky na vystoupení zradí. V tu chvíli se na scéně objevuje pochybný pan Kratinoha, nápadně připomínající britského ministerského předsedu Chamberlaina a nabízí Spejblovi a Hurvínkovi práci v jeho pochybném podniku. Nakonec se ale pan Kratinoha zblíží s paní Drbálkovou a rozhodnou se vzít. Nový pár pak následně Spejblovi a Hurvínkovi oznamuje, že musí vyklidit část bytu, konkrétně spižírnu a pokoj s vyhlídkou na východní stranu, kde se bude nacházet společná chodba vedoucí skrze Spejblův byt. Spejbl a Hurvínek jsou zděšeni. Bylo rozhodnuto doslova o nich, bez nich. Kolotoč o třech poschodích je zásadní inscenací nejen pro Skupovo divadlo, ale také je jednou z nejzásadnějších her předválečného a válečného období u nás. Tato politická satira reagovala na mnichovskou zradu a poukazovala na rozpínavé tendence hitlerovského Německa. Obecenstvo pochopitelně všechny narážky rozpoznávalo a hru s velkým nadšením kvitovalo. Kolotoč o třech poschodích je také mistrovským kouskem Jana Vavříka Rýze, který postavu paní Drbálkové vymyslel, stvořil ze dřeva a také jí vedl a mluvil. V té době byl Jan Vavřík již třetím rokem členem Skupova souboru, i když ti dva se znali dávno předtím z prostředí plzeňské divadelní scény. Vavřík také krátce působil v divadle Feriálních osad. První loutku, Čmeldu, pro Skupovo divadlo vytvořil pro hru Hurvínek se učí čarovat z roku 1937, později známou pod názvem Hurvínek mezi broučky. Ve Skupově divadle patřil díky svému přirozenému hereckému talentu a schopnosti pohotově reagovat a improvizovat k nejvýraznějším osobnostem. Během 17 let spolupráce se Skupou vytvořil 25 rolí v 5 vrcholných hrách, které patří k tomu nejlepšímu, co Skupa vytvořil, a jako řezbář pro divadlo udělal více než 130 loutek. Po osvobození zakládal v Praze v Římské ulici číslo 45 společně s manželi Skupovými nové divadlo Spejbla a Hurvínka. K zakládajícím členům patřila i nová mánička, Božena Veleková, která se v roce 1949 stala druhou manželkou Jana Vavříka Rýze. O rok později se jim pak narodila dcera Helena. V roce 1953 Vavřík překvapivě odchází ze Skupova divadla, aby se na pouhý rok stal ředitelem kladenského loutkového divadla. Po odchodu z Kladna již nedokázal navázat na někdejší slavné roky se Skupou. Navíc ho trápily zdravotní problémy. V roce 1958 se rozvedl s Boženou Velekovou a vlivem nemoci rovněž odchází do invalidního důchodu.
V roce 1970 u příležitosti nadcházejících Vavříkových 70. plánuje Miloš Kirchner představení výhradně s oslavencovými loutkami. K tomu už ale nedojde, protože Jan Vavřík Rýs 28. ledna 1970 umírá. V roce 2018 naše muzeum získalo od jeho dcery paní Heleny Hasselbart darem pozůstalost plnou mnoha fotografií a dalších archivních dokumentů, včetně ručně psaných pamětí. Ty připomínají 40 sezon, kdy se Vavřík naplno věnoval divadlu. I jeho osobní život, často stejně bouřlivý, jako byl on sám. Ve sbírce muzea se rovněž nachází řada loutek, které Jan Vavřík Rýs vytvořil, a to nejen pro představení Skupova divadla. Namátkou jmenujeme třeba Jana Křtitele z roku 1942, nebo Impresária z roku 1940 a mnohé další. Najdete u nás i paní Drbálkovou, respektive její části, hlavu a nohy, obuté do apartních bačkůrek. Muzeum památku Jana Vavříka Rýze připomnělo v roce 2015 v rámci výstavy Bílé prapory nad Evropou vzniklé u příležitosti 70. výročí konce druhé světové války.